Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Fejk. Petr Fejk je můj milý kolega, my spolu teď vystupujeme, on tedy v lákavější roli Bonda, Jamese Bonda, je to taková česká verze Jamese Bonda. Taková verze ze starého, vomšelýho, odvařenýho, no, ale fejkovýho Bonda. Ale to se dělí. Dneska se jmenovat fejk je zvláštní, protože to slovo dostalo úplně jiný význam než třeba před 5 lety, že jo? Tak já jsem na něj pyšnej. Ne, to chápu, ale máme plno předků a máme proč být na to jméno pyšný, ale je pravda, že ještě když jsem nastupoval do ZOO, tak to nemělo takový grády. A taky, když přijete někam a řeknete fake, tak oni řeknou, ne, my chtěli jméno, že jo? Ale ku podivu, já jsem strávil rok v Americe a tam je to všem burst. Tam na to nereagoval a tady samozřejmě všichni vědí, o koho jde, když se takhle představím. No to je pravda, protože tady asi tolik lidí jiného jména není, ale ono dostalo jiný význam v posledních 2-3 letech. Jako předtím to nebylo vůbec, že jo? No tak je to jak 10 už, no. No ne, že to je podívat teď, když začaly fejkové zprávy. Je. A tak vypadá to, že celý svět je váš trošku. Tak já jsem dokonce, teď už to trošku opadlo, ale býval jsem zván na různé akce, kde se prostě byly zasvěcený fejkům v módě a já jsem byl patron vlastně tohohle tématu. Jo. Pro obveselení lidí. Ale já se toho nezříkám, protože znovu říkám, že jsem pyšnej na to jméno. A to o tom nepochybuju. A hrdě bojuju. Hrdě držím prapor všech fejků. A já zase, když říkají, kdo dělá Bonda, tak říkám fejk. To je fejk. No, ale kdo jiný by to měl jinými slovy hrát v Praze než já. A myslíte, že by vůbec tady byl někdo, kdo by mohl dělat Bonda ještě? Vyloučeno. Tak mě obsadil do té role Šimon Caban, na 3 Cabani, a my se známe 30 let a poprvé mě viděli na jevišti. Já jsem vlastně hrál divadlo od svých vysokoškolských let a myslím, že tam se rozhodl, že budu výborný Bond, že možná tu roli tam dal kvůli mě. Jenom čekal, až zestárnu, až se odvařím a až se setkám s tou možností prostě hrát toho Bonda. Když jsem byl mladý, tak jsem asi na to neměl, ale tak jsem v plný síle. Ne, no, to si myslím taky, kromě toho kolena teda, že jo? No tak vy už to víte, termíny těch představení se dlouhodobě stanovujou podle předpovědi počasí, podle prostě změny tlaku, podle milibaru, protože jakmile padne změna tlaku, tak moje kolena 4x operovaná jdou dolů a já se nehnu. Já nasedám na invalidní křeslo a jsem ještě fejkovatější Bond než fejkovatější. Takhle, kde je ta hranice toho tlaku, kdy už jako přestanete chodit? To je velice těžký, to cítí jenom to koleno. Takhle. Já to vím dopředu, já jsem schopen to stanovit, ale prostě to může být bouřka, to může být jako povodeň jsem bohužel necítil, ale to bylo ještě před operací. No ale je pravda, že zatím jsme to nezažili a naopak musím říct, že jako kolega jste se projevil naprosto fundovaně a profesionálně. My tady z toho máme dokonce fotky, podívejte se. No. Tak profesionálně fundovaně, tam je taky milostná scéna s další naší kolegyní s Ivanou Chýlkovou. Tu znám dobře, ano. Tu jste si nazval jako milostnou vy, ona měla být spíš taková jako flirtující. No je tam a vy na ní koukáte z portálu. No já vím, já se na to nekoukám. Já se na to radši nedívám. Ale já jsem se naučil tyhle bolestné momenty koukat do země vždycky, no. Ale já jako správný fake jsem i v té milostné scéně selhal, takže můžete být. Tady to máme? Ne, tohle je jiná. Tam zachraňuje. Tady zachraňujete. Ne, tak vy tam máte nějaký rozpor s Ivankou Taneční, co vím, že jo, protože oba o tom informujete průběžně. Vy máte problém, kdo vede, nebo jak jsem to pochopil? Ne, my tam soupeříme ve všech scénách. Jo? V milostných, v tanečních, v dialozích, vlastně pořád. No? Ne, nemáme to v těch rolích, osobnostně nějak prostě soupeříme. Já jsem zvyklý v tanci vést, jo? Ale zjevně Ivana taky. No, já. Takže takhle, Ivana nejen v tanci. A já jsem takový Bond u nás doma, který bojuje za svý práva.
To je samozřejmě žena velmi srdnatá, oddaná, ale taky jaksi, která si jde po svým. To jste jistě během tance poznal, že? My vlastně, nikdy jsme ještě neabsolvovali ten tanec bez chybičky a vždycky, když se ta chyba stane, tak na sebe takhle podíváme, kdo ji vlastně udělá, protože si to myslíme. Myslím si, že její názor bude jasný. Jak to tak typuju. Ne, ale ona je na tom jevišti zjevně o tolik silnější, že zatím mám ještě co dohánět. I v tom přetahování se o ty chyby. No to jo, na jevišti ona je velmi silná a taky je tam doma teda v podstatě, takže je to těžký. A druhá pravda, vy to tam taky nemáte snadný, být těsně předtím tam lezete nahoru, jsem si všim, že jo? Myslíte po schodech? No ne, no tak je to zápřah na ty kolena, takže no tam si... No to je hrozný. No. To je klíč k tomu představení. Celý představení stojí na tom, na jednom, takže já to můžu i vyskákat po levém, ale přeci jenom, když to má být James Bond a má mít figuru, tak je to jenom na tom kolenu. Ale jinak je to, hejte, abych to nesledoval, neslevoval, to je jako zážitek, jo. To já prostě na to Ivanu koukám, první 14 zkouška, ta řekne jednu repliku a hned to tam má, jak formu obsah. Já to teď zkouším týden před zrcadlem a pořád jsem brkno. Smekám, jak jako... Jo, tak to doma taky, to ona to tam má hned. To doma řekne a hned to tak je. Čili to pro mě to není zas tak velký zážitek, já přece jenom jsem s ní díl. No tak vy jste tady byl, to je asi 10 let a pak ještě jednou, už dvakrát jste tady byl, jednou jako ředitel zoologické zahrady ještě. Pak nevím, jestli jste tu byl, když jste byl ředitelem toho centra. Těsně před, to, než jste jel postupně jste zaznamenával postup toho mýho odvařování. To podvařování. Myslím, že teď to kulminuje. Jako. Ne, teď to nekulminuje, tohle je comeback velký. Fejkovský teda, ale comeback. No, tak takhle to beru. Určitě jste tady nebyl po té vaší nehodě s tou s dopravníma podnikama, nebo co, jak se to jmenovalo, České dráhy, že? Vy jste měl tak vysoký plat, že vás žádali dva předsedové vlád, ať ho vrátíte. To byl unikátní stav v Česku. Ono to teda lidi popudilo, protože vysoký plat vždycky popudí, ale oni vám ho dali dobrovolně, ne? Tak oni o mě velmi stáli a tak já jsem byl tenkrát vlastně na takovým manažerským vrcholu a stálo o mě hodně firem a nabízeli, přepláceli, až tedy jsem si vybral a jakmile jsem si vybral, tak uběhlo pár týdnů a začali po mě házet rajčata. No. Ale bylo zajímavé, že si všimli vás pak nikoho jiného. To jste si nějak uměl vysvětlit? Ksicht. Zase ten Bond vlastně. Zrající Bond. Ale to bylo proto, že já jsem tam měl odvádět nějakou práci, která byla jako do určitý míry černá. Já jsem měl měnit věci, které fungovaly špatně nebo ano. Vůbec... Jako vztahy lepší. S lidma, zákazníkama, cestujícím. No spíš jako služby cestujícím. A já jsem vlastně se stejnou filozofií nastoupil i do zoologické zahrady. Taky to byla instituce, která byla v roce 1997 v hluboké krizi a já jsem to měl změnit. No a taková věc potřebuje čas na černou práci. To nejdřív musíte prostě poznat ty lidi, začít s nima nějakým způsobem pracovat, zkusit, jestli to jde se starým ansámblem, nabrat novej, když to nejde a přijít s nějakou vizí a... Tenkrát to v té zoo šlo, protože ta zoo nikoho nezajímala. Jo, tam protože byl pokoj. Když jsem udělal nějakou změnu, no tak se možná byli nespokojení ti zaměstnanci, jich se týkala, ale v Českých dráhách, když jsem chtěl udělat nějakou změnu, tak přišly odbory a politici a bylo to v novinách. A protože jsem byl tak známý, že okamžitě každá ta změna vyvolala hromosfodem zpětnou reakci. Takže mě to... Já jsem vlastně v té zoo byl solitér. Já jsem nastoupil sám a bojoval jsem téměř jakoby proti všem, krůček po krůčku. Se stejnou metodou jsem v těch Českých dráhách absolutně nemohl obstát. A po několika měsících to bylo pryč a ten vyražený plat na čele byl spíš jenom takový jako zástupný, ale zcela srozumitelný argument. A v zoologický jste byl se podívat od té doby? No, to je taková otázka, která možná ani není vhodná do zábavného pořadu. Taky odpověste a my to pak vystřihneme, no. My se nemáme rádi s novým panem ředitelem. Nemáte. No tak dobře, ale vy se nemáte rádi, ale jako stav zoologický je jaký? Jako samozřejmě vy jste vaše dítě, tak vy k tomu budete mít takový rodičovský vztah. My to budeme přijímat s určitou rezervou, tu vaši informaci, protože určitě nebudete spokojený tak, jak by to mělo být podle vás, ale ne, máte nějaký zásadní výhrad? Tak to ani není, protože já si myslím, že ta zahrada běží tak, že mohu být spokojen. Jo. Protože ta kontinuita to designu, přístupu k návštěvníkům, péče o zvířat je zachovaná.
A v tomto směru není ten problém. Ten problém. Je takový jako vyloženě osobní. Aha. A to je spíš na díl a na spokojnější. Jo, tak to tady pořád nebudeme, no. Ale jinak nemůžu. Já si myslím, že ta zahrada se rozvíjí tak, jak má. A já, když jsem ji předával, tak jsem si vlastně tohleto nejvíc přál, aby nedošlo k nějakému zlomu, aby někdo nezačal popírat, že tam návštěvníci patří, protože já, když jsem nastoupil do zahrady, tak návštěvník tam byl sprostý slovo. Já si nestěžím. Já jsem teda s určitým takovým nepochopením sledoval tady ty informace o pandách, že budou pandy, pak že nebudou pandy, pak že pandy mají jenom Číňani a že nám je dají za to, jak mluvíme o Huawei a že jsme... že jsme mohli mít pandy a už nikdy nebudeme mít pandy. A já jsem si duchu říkal, já třeba bez pand můžu žít dobře. Co si myslíte o pandách? Já bez nich taky dokážu žít a dokázal bych bez nich žít jako ředitel. A co my bychom mohli dát za pandu? No, $1 milion za jednu. Ne, myslel jsem zvíře. Není jako... jiná. Není, dále tak pražská zoo odchová 1000 mláďat ročně a třeba za varany komocký jsme poslali 2 zebry Grévyho a 2 gepardiata. A zbyly tam zebry nějaký? No oni dokonce, oni byli naše, ale nešli z naší zahrady. My jsme je dokonce sehnali v jiný zahradě. Takže jsme trošičku udělali takový jakoby trik, ale pořád to byla výměna. Pražská zoo má co nabízet za vzácná zvířata. Ten princip tam... No já bych dal za pandu, něco bych... Takovýho, co je tady běžnější. A co třeba zas v Číně nemají? Mají krtky v Číně? Víte, že neznám jedinou zahradu, která by chovala v expozicích krtka. To nedokážu. Přitom ale je chráněné. Já bych o to stál, protože my jsme zavedli v pražské zoo expozici Příroda kolem nás. No, příroda, a kolem mě je hlavně krtek. A mně přijde úplně stejně dobrodružný, jako sledovat žirafu, prostě rozpoznat jednotlivý druhý síkorek nebo vrabců. Já si myslím, že i tuhle roli má zahrada plnit. Představte si, že by se udělal pavilon, že by jsme byli jako pod zemí. A tam bychom viděli, jak oni hrabou ty cesty a sbírají ty žížaly, že jo? Oni dělají takovou tu trubku, aby jim tam ty žížaly padaly. A že bychom byli jako v takovém krtkovském pavilonu s nima pod zemí. Číňani by slintali, dávali by 1-2 pandy, hele. A my bychom říkali, to je málo. Ale to nejste první, kdo se snaží tenhle druh zvířat vystavit v zoologickém zahradě. Já bych je tam rád dodával. Ale oni jsou tak citliví na ruše. Já vím, jak jsou. To nedokážete odhlučnit. A výborně poznají, kdy spím. A oni jsou citliví, takže když sekáte nebo něco, tak zalezou. Ale pak vylezou a oni dokonce si myslím se i navážou, když s váma žijou díl jako ty moji, na to, kde vám na tom nejvíc záleží, aby nehrabali. Takže já to tam různě porovnám a takový. A víte, co já dělám? Já mám už poslední zbraň. Poslední. Přiznám se, že jsem měl útočný roupy, ale nedopadlo to. Já když ráno vyjdu a mám hned u dveří 2 hromady takový, že nemůžu vylít z baráku skoro, tak já dělám, že se na ně nedívám. Tak já jsem tak zaujat problematikou zoologických zahrad, že teprve teď jsem vás pochopil, jako máte úmysl. Tady je Petře Krauzina, kdybyste si chtěl dát zdravé pití, tak prosím.